Dobrý Starý vás, Jan Babisik z Orhoj, Olgoj, Chorchoj. Právě se nacházím v Poušti Goby. Oh, co to? Co to vidím? Když se schovám? Taká žížala. Kde to má hlavu? Kde to má ocas? Nelze rozeznat. Hmm. Oh, velbloud. Můžem? zemi. Levlo se ještě hýbe. Oh, je pohlzen. Neuvěřitelné. Oh, on vás kousne a hned vás zabije. Přátelé, s tímto tvorem, když se setkáte, už radši utečte, ale nemáte šanci. Tak vám radím, nejezděte do Paustigavy jenom, jenom ti, kdo mají odvahu, ať přijdou. A neradím vám to. Zatím. Zatím.